Kde bolo, tam bolo. Krajině zázraků. Ahoj, kdo jsi? Já jsem Alenka a vy? Já jsem Karkulka. Já Sněhurka. A já Regina. Viděla jsi ty velký houby? Jo, viděla. A vadili ti? Ne. Tady je takový divný svět, velký stromy, tráva. No jo. A tady vidím nějakou cestičku, jdeme tam? Jdeme. A odkud jsi? Z Londýna. To je nějaký divný město, co když nám patří do toho Storybrook. Ne, Anglie. Jo, to máš pravdu, Storybrook, když tomu to patří. No. Tam i tady už to nikdo nevede. Jdeme na svátek. Tady to vede. A tam něco může být třeba. Tak já se tam půjdu ještě podívat. Kdo tady je? A kdo tady je? Světě, nevíš? Ne. Možná ty a my. Jenom my tady jsme, nikdo jiný, jdeme dál. A myslím si, že tady byla srdcová královna. Ale ta až umřela. Tak to teda nevím. Jdeme pryč. Jaký divný to tady je. A odkud jste se dostali? Do Storybrooku, říkali jsme ti to. A z pátkového světa. Karkulka, jsme měli nějakou fazoli. A ona to spadlo na trávu. A museli jsme tam skočit, aby jsme zachránili. Celý pátkový svět. A odkud jsi ty? A počkej, ona není z tomhle toho města, ale asi z jiného světa. Byla někde jinde, v Londýně. Protože Anglie. Storybrook žádný Londýn není, to je neznámé město. To má asi pravdu. Ale Storybrook možná patří taky do Londýna. A nečetla jsi od nás? Jo, četla, ale nevyčetla. A neslyšela jsi něco o Martinu Kongačovi, že jí zaklel? Jo, ty zlou královnu zaklo. No, to je Regina, teďka ona byla zakleta. Jako, ještě předtím. A on mě donutil, aby jsem zaklela pohádkový svět. Aha. A teď už je s námi normálně dobrá. Vytovat a tam přebývat, tady jsou hrozně boje. Já taky. Aby svět, aby si šla si do Londýna a my zase do pohádkového světa. Do svojího. A aby může ona přebývat s náma. Tak ona je nemůže, vlastně Sněhulko. Ona je v jiném světě, nemůže být s námi furt. Jej má třeba matku a bojí se od ní. A nebo Ty má máš nějaký matku? kamarádky. A taky se o ní bojí. Alenko, máš matku? Jo, A tatínka. tatínka ne. Kde bolo, tam bolo. Krajině zázraků.